Takže já vás všechny úvodem velice srdečně zdravím. Rok se sešel s rokem a já mám čest před vás znovu předstoupit. Loni jsem přivítal své příznivce a říkal jsem, že budu rád, když ti ostatní se stanou mými příznivci. Takže já vás všechny vítám. Zase vítám všechny ty další, kteří se přišli poprvé podívat. Doufám, že je nesklamu. A i když to bude tvrdé, tak doufám, že vás příliš nenaštvu, i když vím, že vám zkazím náladu, tak jak jsem to říkal loni. Když se podíváte na moji přednášku, jak dlouho bude ještě existovat společná evropská měna, tak vás jistě napadne tohle. Proč on vlastně bude přednášet o společné evropské měně? Copak Evropská unie má málo problémů, nemá zajímavější problémy? Já se osobně domnívám, že nemá, protože já bych použil tady tento citát Henryho Kissingera. On to sice sám nevymyslel, on to formuloval, ale řekl, že kdo kontroluje peníze, kontroluje svět. A já bych chtěl říci, že to platí i pro tu evropskou společnou měnu. A potom bych také chtěl říci, že každý problém, který společnost má, jakákoliv, se vždycky objeví v ekonomice, ve finančním systému i v peněžním systému. Co znamená, že ty peníze jsou vždycky na to jednoznačně napojeny a všechno, co se děje ve financích, se nakonec svým způsobem zase promítá do normálního života normálních lidí. Ano? Chtěl bych říci, že třeba ty problémy, ta černá labuť, kterou jsem před rokem, jak se říká, ne pozval, ale o které jsem hovořil, což je třeba Baskicko-Katalánsko, ano, ty separatistické tendence, které jsem jmenoval, ty také vážou na peníze. Kdyby jim to tam fungovalo, tak se domnívám, že tyto odstředivé tendence by asi nenastaly. Tak, nyní chci prosím vás pěkně upozornit na jednu důležitou věc. Při 10. výročí vzniku Evropské unie se objevily, prosím vás, tady tyhle, dá si říci, názory. Měnová unie a euro jsou obrovským úspěchem. Euro se stalo pilířem stability Evropy a světové ekonomiky. Nádherný citát. Že potom přišla, jak si říká, na podzim v roce 2008 finanční krize a oběhlo pár roku a citáty, které dneska čtete, se změnily. Podívejte se. Já budu několikrát citovat dneska názory Otmara Issinga, který byl tvůrcem eura a prvním hlavním ekonomem Evropské centrální banky a ten řekl nedávno, euro je tikající časovaná bomba, která vyletí do povětří a zničí celý projekt Evropské unie. Jednoho dne se euro zhroutí jako domeček z karet, poněvadž europrojekt je již nefunkční. Sen Bruselu o evropském superstátu bude pohřben pod sutí hroutící se jednotné měny a eurokraté zradili principy eura a svým jednáním demonstrují skandální nekompetenci. Toto řekl Otmar Issing a ten je k tomu povolaný, aby to řekl. Další citát, který jsem ještě pro vás vzal, řekl bývalý francouzský prezident Jacques Delors. V budoucnu přijde další krize, která otřese Evropou. Nevím, jestli to bude za 6 týdnů, za 6 měsíců nebo za 6 let, ale se současným uspořádáním je téměř nemožné, aby euro tuto krizi přežilo. A nakonec skončím. Kancléřka Merkelová řekla, že pokud zkrachuje projekt eurozóny, zkrachuje též Evropská unie. To řekla v roce 2015 a následně v roce 2017 dohodla ve Versailles s vedoucími představiteli Francie, Itálie a Španělska projekt takzvané vícerychlostní Evropy, čímž vlastně potvrdila ty předešlé 2 citáty. Takže začínám netradičně, ale jinými slovy, na základě těchto 3 citátů a na základě té obrovské změny, která nastala, jsem si položil otázku, proč tomu tak vlastně je, co se vlastně stalo a vytyčil jsem tyto dílčí tematické okruhy. Budeme se věnovat vznikem eura a primárními důvody jeho nefunkčnosti. Pak se budeme věnovat současným stavem evropské ekonomiky a způsoby jejího řízení. Co vlastně ve skutečnosti znamená záchranný mechanismus eurozóny? Významná otázka. Kdy vznikne příští krize, jak bude probíhat a nezpůsobí to nakonec kolaps eura? A potom na závěr, co bude dál a jak se chránit? Prosím vás pěkně, já bych tady k tomu to chtěl prosím vás pěkně říci, že ta témata jsou velice, velice složitá. Netvrdím, že mám patent na rozum, ale pokusil jsem se dát dohromady přednášku, která, jak se říká, jemně navazuje na tu mou přednášku loňskou, pokud jste tady byli. A mnohé věci,
které jsem probral na té loňské přednášce, tak já na tom budu momentálně navazovat. A pokud někdo tu loňskou přednášku neviděl, ať se podívá na YouTube, tam je dostupná, a některá ta témata, kterým, nebo respektivně vysvětlení, na které nebudu mít momentálně čas, si tam může potom dodatečně dostudovat. Takže je to pouze volné navázání, že ty světové problémy přenáším momentálně na specifické problémy Evropské unie a hlavně, prosím vás pěkně, eurozóny jako takové. První dílčí téma, vznik eura a primární důvody jeho nefunkčnosti. My si musíme uvědomit, že v roce 1992 byla založena Evropská unie podepsáním Maastrichtské smlouvy, to všichni víme, a že byla přijata konvergenční kritéria pro účast v měnové unii. Za chvilku to vysvětlím. A potom ještě v roce 1997, to je ten třetí pilíř, byl zaveden Pakt stability a růstu. Proč? Já chci upozornit na jednu důležitou věc. Vstupem do podepsání Maastrichtské smlouvy se vlastně všechny státy zavázaly, že nakonec vstoupí do eurozóny a přijmou jednotnou evropskou měnu. Jenomže museli proto splnit, aspoň tedy papírově, čtyři základní kritéria. Zdravé veřejné finance, cenovou stabilitu, stabilitu směnného kurzu a dlouhodobé úrokové sazby. Já chci upozornit, ty druhé tři nás tolik nezajímají, ale zajímají nás hlavně ty zdravé veřejné finance. A tam bylo psáno, že schodek veřejných financí nesmí být vyšší než 3% HDP a veřejný dluh nesmí přesahovat 60% HDP, což nedodrželo Řecko. Všichni říkají, to jsou ty podvody Řecka a podobně. Oni o těch podvodech určitě věděli. A když tak si je mohli klidně prověřit, nebyl problém. A potom, prosím vás pěkně, u Itálie a Belgie se to nedodrželo záměrně, tam se prostě bylo to politické rozhodnutí a tam se prostě řeklo, ano, Itálie a Belgie směřuje správným směrem a tím pádem oni to nakonec splní, tak je tam vezmeme. Takže tím vlastně tedy byla založena eurozóna jako taková. Důležité, prosím vás, pěkně ovšem je, jestliže seberete někomu, dá si říct vlastní měnu, tak mu seberete kus právní suverenity. To znamená, ty státy najednou nebyly schopny řídit sami sebe, svoji ekonomiku, protože monetárně o tom ekonomika přešla na Evropskou centrální banku. A to je taky důležité, že potom Otmar Issing a další ekonomové si toho byli vědomi a proto právě vymysleli ten třetí pilíř, ano, co znamená, to byl ten pilíř zavedení paktu stability a růstu. A tam, prosím vás, pěkně chtěli zabránit tomu, aby se ty státy zadlužovaly, protože jestliže nemáte monetární politiku, nemůžete si hrát s úrokovými sazbami a tak dále, všechno za vás dělá Evropská centrální banka, tak tím pádem si pomáháte tím, že děláte schodkový rozpočet. A jestliže děláte schodkový rozpočet, tím se snažíte té ekonomice pomáhat. Ono totiž je velice důležité, ty severní státy jakž tak fungovaly, ale ty jižní státy byly ekonomicky nevyspělé, byly velmi slabé proti Německu, co znamená, že prostě to fungovat nemohlo. Co znamená, co se ovšem nakonec stalo? Nakonec se, prosím vás, pěkně stalo, že to porušilo nejdříve Portugalsko, ale potom Německo a Francie. A místo, aby na Německo a Francii uvalili, prosím vás, sankce, tak nakonec si Němci a Francouzi vydupali, že prostě tady tenhle ten pakt se, jak se říká, rozšířil, takže tím pádem najednou bylo možno, jak se říká, deficit veřejných financí překročit a tím pádem bylo důležité spíše politické zdůvodnění než dodržování. A to právě ten Issing měl na mysli, když toto kritizoval. Když se podíváte na to, jak to vypadá, tak mě napadl jeden citát, co nás kdysi učili, ještě když jsem byl na gymnáziu v latině. Quod licet Jovi, non licet Bovi, přátelé. Co je dovoleno Bohovi, není dovoleno volovi. Kdo je Bůh a kdo je vůl, tady říkat nebudu, ale důležité je, že vám to ukážu. Bohové, prosím vás, jsou tady za prvé. Když se na to podíváte, tak jsou to v každém případě nejprve Němci, těch je, prosím vás, pěkně 66 milionů, potom na druhé straně jsou Francouzi, Němců je 82 milionů, Francouzů 66. Když se potom podívám, Velká Británie, ta už se tam nepočítá, pak je tam Itálie, Španělsko, pak Poláci, pak Rumunsko, to se nepočítá, nakonec Holanďané a potom jsou to všechno 10milionové státy, které už nic nerozhodují. Takže já chci říct jenom jedinou věc, prosím vás, až zase někdo bude vykládat něco o tvrdém jádru eurozóny, tak prosím vás, já už vidím, jak Česká republika dělá někde tvrdé jádro z 10 milionů občany. Tvrdé jádro jsou ty první čtyři,
z nichž ti zjiš pouze Německo, jakž takž funguje, Francie, Itálie a Španělsko, nebýt Evropské centrální banky, tak už měly velké finanční problémy a některé tyto státy se mohly dostat i do bankrotu. Takže prosím vás pěkně, toto je to tvrdé jádro eurozóny. Nevěřím, že by zrovna tady, prosím vás, Malta nebo Lucembursko, které má tolik lidí, jako má Brno, mohlo dělat nějaké tvrdé jádro. Ano, a my určitě také ne. Přecházím dál. Jak vypadá současný stav evropské ekonomiky a způsobí jejího řízení, přátelé? To je velice důležitá věc. Jak se dívám na evropskou ekonomiku? Buď se na ně dívám jako na ekonomiky jednotlivých států. To znamená, to by byly státy, které by měly vlastní měny, které by spolu fungovaly, jak se říká, na základě vzájemné výhodnosti, na tržním principu. A mohlo by to fungovat a Evropská unie jako taková by mohla vytvářet podmínky pro to, aby to fungování bylo lepší, aby se třeba nějaké normy slaďovaly v obchod a mohlo to být dobré. Ekonomika Evropské unie 28 států, to už je to, co by bylo, prosím vás pěkně, kdyby se ta první verze, jak se říká, stala tou druhou verzí, co znamená, že by prostě Evropská unie sice řídila, ale pořád by byla tady nějaká taková ta, jak se říká, tržní konkurence, ano, tržní soutěživost. A když jsme z toho pak udělali ekonomiku eurozóny, momentálně je tam 19 států, tak já chci říct, to jsou právě ty země, kde nemají vlastní měnu, co znamená, oni v podstatě dělat nemůžou vůbec nic. A vzpomeňte si na moji přednášku před rokem, tam si to najděte, když jsem hovořil, jak se může zachránit Řecko bez vlastní měny, to prostě nejde. Ano? Když se na to podíváme dál, podívejte se, toto je, dá se říct, vývoj HDP. Nejprve to fungovalo, tady ještě dá se říct dobře, to bylo rok 2007, potom v roce 2008 spadly akciové trhy, začala hypoteční krize, problémy s hypotečními úvěry a tak dále a eurozóna, nebo v respektu to je eurozóna, šla prostě, dá se říct, do tvrdé deprese, ano. Potom se tam nadspaly prachy, pak to šlo a najednou přišla další krize a nikdo nevěděl proč a nikdo nevěděl, jak to řešit. A v tomto okamžiku, prosím vás, pěkně přišel tedy Mario Draghi, který řekl, že ECB je připravena udělat cokoliv pro záchranu eura, věřte mi, bude to stačit. No a Mario Draghi potom začal dělat co, prosím vás pěkně? Začal v podstatě tady, jak se říká, spát prachy zase do oběhu, začal quantitative easing, loni jsem vám ho vysvětlil a vidíte, že sice nějaký růst máme, za moc to nestojí, ale musíme se podívat, co nás to stojí, zda je to zdravý růst nebo ne. A teď je, prosím vás, důležité si ovšem uvědomit, toto je zadlužování eurozóny. Eurozóna má momentálně dluh, který se blíží 10 bilionům eur, ale bacha, to je pouze veřejný dluh, to je dluh státu, řekněme, státu a dá se říci obcí a podobně. To znamená, nejsou to dluhy domácnosti, nejsou to soukromé dluhy podniku a tak dále, toto je veřejný dluh. Když se na to podívám dál, tak já jsem tady nechal několik čísel, která vás budou zajímat. To nahoře máte vývoj Evropské unie. Všimněte si, že HDP je asi necelých 15 bilionů a dluh je 12,5 bilionů eur. To je celá Evropská unie. A když se podíváte potom dole, máte eurozónu, takže eurozóna je menší. Ta má asi 10,5 bilionů, miliard, tedy 10,5 bilionů HDP. A dluh se blíží těm 10 bilionům. Že nám to v poslední době neroste, no to je, prosím vás, pěkně pravda, ale to je jenom poměr dluhů státních, respektivně veřejných vůči HDP. Ono totiž to HDP má v sobě zakotveny některé, bych řekl, zvláštnosti. HDP zvyšíte tím, prosím vás pěkně, že přijmete běžence, že je nakrmíte, že je oblečete, že je ubytujete a oni jsou to služby, akorát to jde ze státního rozpočtu. HDP, prosím vás, vám vzroste tím, že začnete zbrojit. Začnete zbrojit, platíte to za státního rozpočtu, ale HDP se vám také zvýší a tak dále. Když vám někde něco vyhoří, tak něco zaplatí pojišťovna, něco stát, ale to HDP vám taky roste. Takže toto je ten zázrak. Když se na to podíváte dál, tak tam mám tu eurozónu rozpracovanou ještě na Německo, Francii, Itálii, Španělsko, protože ty další státy jsou úplně bezvýznamné. A když se na to podíváte, tak prosím vás, je tam ten malý růst, ale všimněte si tomu, že pouze Německo tady dochází k určitému, dalo by se říci snad, jako brždění státního dluhu, ano, zatímco ty všechny ostatní státy se zadlužují dál a dál a dál. Kdybychom se na to podívali z tohoto hlediska, tak teď ten dluh, kdyby jsem to vzal odsaď 365 dní zpátky,
pardon, ten dluh k dnešnímu dni se blíží už těm 10 bilionům dolarů. HDP nám roste, blíží se k 11 bilionům. Ale když se podíváte dolů, prosím vás, tady na tato čísla, tak toto je za vteřinu se zvýší HDP nominálně v eurozóně asi o 10 000 eur, ale polovina jsou dluhy. Co znamená, každou chvíli ta ekonomika se vyvíjí, marginální přírůstky, ano, ono ta kapacita přece jenom narůstá, to HDP nám roste, co znamená, vždycky, když bych to vzal o vteřinu později a počítal to zpátky těch 365 dní, tak mě to naroste o 10 000 eur. Ale dluhy se mě také zvýší o 5 000 eur. Takže toto není dobrý růst. Já chci upozornit, že tento růst je způsoben dalším zadlužováním a zatímco by měl být dosažen úsporami. A když se na to podíváte potom tady, tak se podívejte. Toto je v posledních letech růst HDP, ten nominální. Toto je reálně. Všimněte si, že tady už jsou rozdíly, protože začíná inflace. Tady poslední číslo, to tady není ještě. A když se podíváte na Německo, tak Německo nám roste, jakž tak. Francie nám roste, to jsou reálné, jo, tady tyhle ty. A Francie nám roste mizerně, Itálie mizerně, trošku se odrazilo Španělsko, ale to má zase jiné další velké problémy. A když se na to podíváte teď, jak to vypadá, tak si všimněte, ta šílená nezaměstnanost, ta mezi náma, ta nezaměstnanost je dělaná tak, že když tady manželka kohokoliv z vás půjde, prosím vás, rovnat do regálu, já nevím, 3 dny v týdnu na 2 hodiny zboží, tak v té statistice už není. To znamená, to jsou ty čísla, která se uměle srážejí dolů. A přesto, dívejte se na to, Španělsko 17,2% nezaměstnanost. Proto to jsou tam ty problémy, ano, to znamená, ti státy, které jsou na tom lépe, nechcou doplácet na ty státy, které jsou na tom hůř. Itálie je taky špatná, Francie je taky špatná. Inflace je celkem v pořádku, všimněte si, že ratingy jsou nadhodnoceny všem. Kdyby Itálii zebrali rating BBB- to dali tam BB+, tak tím pádem Itálie skolabovala, protože by najednou všechny penzijní fondy na světě museli prodávat její dluhopisy. A všimněte si výnosnost 10letých státních obligací, za co si ty státy půjčují, to je skoro zadarmo. Tam by měla být obrovská prémie za rizikovost a tím, že centrální banka evropská všechno sráží dolů a dokonce evropský stabilizační mechanismus, ten fond má dokonce záporné sazby, o tom budu mluvit. Takže toto je všechno uměle vykonstruované. Hlavní úroková sazba ECB činí dokonce 0%, což je, prosím vás, příšerné. Jdeme dál. Bývalý francouzský premiér François Fillon řekl, jsme zbankrotovaný stát s dluhem 2,2 bilionu eur, což je 30 000 eur na každého Francouze. Francii může čekat osud Španělska, Itálie, Portugalska, či dokonce Řecka. Tento dluh nutí Francii každý den docházet pro miliony eur na finanční trhy a klonit se tam před těmi, jež lze považovat za nepřátelé. Tento citát je zajímavý. Já jsem jenom pro vaši informaci tady udělal, prosím vás, pěkně takovou krásnou malou tabulečku. Toto je, prosím vás, současný veřejný dluh státu eurozóny, tady jsem obral s těma nulama, abyste to viděli. A kdybych to přepočetl na koruny, tak je to 260 bilionů korun. Hrubý domácí produkt náš není ani 5 bilionů, ale hrubý domácí produkt, jak jsem vám ukázal, je nesmysl. To znamená, kdybychom to měli platit, tak to budu platit ne z HDP, ale ze státního rozpočtu. Kdybych zlikvidoval celý státní rozpočet, co znamená, vyhádal bych všechny úředníky, nic bychom nestavili, dálnice, nic, na nic by nebyly peníze, prostě bychom skolabovali, tak bychom to platili 200 let. A kdybychom na to dali, já nevím, 1/10 státního rozpočtu, tak to budeme platit 10x tak dlouho. To je nezaplatitelné, to už nikdy nikdo nesplatí. Na to jsou pouze 2 metody, které spolu souvisejí. Hyperinflace a měnová reforma. Nic jiného takového není. Soukromá makroekonomická politika vlád většiny států Evropské unie a Evropské centrální banky se vyznačuje. To jsem vám říkal minule, extrémním zadlužováním, extrémně nízký či dokonce zápornými úrokovými sazbami a extrémním tištěním peněz. Když tak se na to podívejte na ten můj loňský projev, ale chtěl bych vám tady říct si jednu nesmírně důležitou věc. Všechny, ano, prosím vás pěkně, všechny tři tady tyhle ty faktory znamenají snižování úrokových sazeb. Tišknuli peníze, dávám peníze do oběhu, peněz je moc, úrokové sazby jdou dolů. Dále,
nasazují-li extrémně nízké, či dokonce záporné úrokové sazbami centrálních bank, tlačím peníze dolů. A jestliže se státy zadlužují extrémním způsobem a já na to nasadím quantitative easing, tak zvednu poptávku po dluhopisech státních, tím, že dluhopisy mají vyšší poptávku, kurz jde nahoru a výnosnost jde dolů. Takže všechny tyto tři faktory působí na to, aby se za každou cenu snižovaly úrokové sazby. Představte si, co by se stalo, když je zadluženost eurozóny 10 bilionů a představte si, že dneska řekněme v průměru se platí 1% z toho, co znamená, zkuste si zvednout na 2%, zkuste si to zvednout na 4% a máte za chvilku tady bankrot. Ono to sice nejde hned, ty staré dluhopisy mizerně úročené dobíhají, ale musí být pak nahrazovány tím více úročenými. Za chvilku o tom budu hovořit. Takže toto je, prosím vás, nesmírně nebezpečné, je to ta politika. Ten quantitative easing dopadl tak, že tady, prosím vás, pěkně Mario Draghi způsobil tady tento obrovský růst bilance centrální banky. Ta bilance centrální banky se považuje za takovou fixní bilanci. Ono všichni, co se zadluží, tak musí zkrachovat. Centrální banka si ty peníze natiskne, jasný? Ale ty peníze už se jednou utraceny byly, co znamená v tom oběhu už tohle. A když se podíváte, blížíme se ke 4,5 bilionům eur, která vlastně bude mít Evropská centrální banka v dluhopisech. Upozorňuji, že ekonomové říkají, že na rozdíl od americké centrální banky neboli Fedu, ta skladba těch dluhopisů, tam nejsou jenom bankovní, tam nejsou jenom státní dluhopisy, tam jsou i korporátní dluhopisy a některé docela, bych řekl, pofiderní kvality. Tak, teď ještě jedna věc. Souvisí to s úvěry v selhání v Evropské unii. Ano, nezapomeňte jedna věc, že státní dluh je jedna věc a teď banky poskytují úvěry a většinou je poskytují podnikům a poskytují domácnostem. A tady je napsáno, ano, jsem našel zdroj, že úvěry v selhání činily v Evropské unii na konci roku 2016 1 bilion eur, což představuje 6,7% HDP, respektive 5% existujících bankovních úvěrů. A přečtěte si tu poslední větu. Podíl Itálie činil celou 1/3, neboli 350 miliard eur. Itálie vyhlásila de facto, by vyhlásila bankrot, nebýt Evropské centrální banky, nebýt toho, dvě banky italské zlikvidovaly, dali ji pod jinou banku teď nedávno, a to je ta nejvýznamnější italská banka Monte Pachini, nebo jak se to čte, já nevím, to mě jedno, tak tu zachránili ze zvláštního fondu soukromého, aby obešli zákon, ale to, toho fondu stejně nalili peníze, prosím vás, pěkně ze státních rozpočtů. Kdyby nasadili ten evropský stabilizační mechanismus a bankovní unii, tak v současné době rozpoložení Evropské unie by mohlo dojít k nepokojím a ta Evropská unie by nemusela dobře dopadnout. Takže se to momentálně nějakým způsobem zalepilo. Otázka na jak dlouho ten bankovní sektor vypadá, tak jak vám to ukazuju. A to není jenom italský bankovní sektor, to je španělský, portugalský, řecký a tak dále. Jeden americký republikánský politik Ron Paul řekl, nerozumím tomu, jestliže dluh je tím problémem, a já souhlasím, že je, proč má být zvýšení dluhu o biliony dolarů či eur řešením? Otmar Issing podruhé. Evropská centrální banka smrtelně ohrožuje systém tím, že zachraňuje bankrotující státy, které porušily smlouvy. Pakt o stabilitě a růstu selhal. Tržní disciplína je kvůli intervencím ECB pryč. Takže tu není kontrolní mechanismus ze strany trhu či politiky. Tyto prvky budou pohromou pro měnovou unii. Třetí dílčí téma. Co vlastně znamená ve skutečnosti záchranný mechanismus eurozóny? Na to si dejte, prosím vás, pěkně pozor. Politici tvrdí, že se nás to netýká, ono se nás to prokletě týká. A ten vstup do eurozóny, když vstoupíme, prosím vás, do eurozóny, tak se staneme součástí tohoto, dá se říct, stabilizačního záchranného mechanismu eurozóny. A budeme z toho pouze platit. Takže, když, prosím vás, pěkně začal Kypr kolabovat, došlo k velkým změnám. Kypr představuje novou předlohu pro řešení problému bank v eurozóně. Bude-li potřeba zapojit nepojištěné vkladatele, stane se. To řekl šéf, nebo předseda euroskupiny. Tím se změnila potom situace. Začal se zavádět Evropský stabilizační mechanismus a Evropská bankovní unie. Já vám teď vysvětlím jenom v krátkosti některé aspekty tady tohoto. Ten Evropský stabilizační mechanismus, nebo ESM, je nějaká instituce, která je ovšem nad signatářskými státy. Členské státy se bezpodmínečně zavázaly zaplatit jakýkoliv požadavek, který vůči nim ESM vznese. Úředníci ESM disponují imunitou, nemohou být kontrolováni členskými státy, nejsou stíhatelní, archivy jsou nepřístupné a majetek ESM nelze ani exekučně zabavit. Je to zvláštní.
Česká republika stane, až tam vstoupíme do eurozóny, až přijmeme euro, výjimku měla jenom Velká Británie a Dánsko, a náš závazek, ten je vedlejší. Těch 40 miliard splaceného kapitálu a 310 miliard v zárukách, to není tak moc. Ale rada guvernérů, složená z ministrů financí členských zemí, jej však může neomezeně navyšovat. Takže prosím vás, Pavel Kohout toho řekl víc, ale tady řekl, že SME je svým způsobem Jánošíkem na ruby, poněvadž relativně chudší státy, v nichž má obyvatelstvo nižší příjmy, budou muset dotovat státy, kde si lidé žijí lépe. A nejhorší na tom všem je nakonec to, že ani takováto solidarita ničemu nepomůže, poněvadž jde o problémy, které nelze řešit nějakým fondem. Ten problém je v systému. Fond může jednorázově něco zalepit, pak zalepí ještě jednou a pak se všichni pohádají. Oficiální důvody pro zřízení bankovní unie. To je to, co se říká oficiálně, musí mírnit či eliminovat rizika. Měla by vyvažovat národní zájmy se zájmem na upevňování finanční stability eurozóny jako celku. Jinými slovy znamená to, že všechny pravomoce z národů budou převedeny na Evropskou centrální banku, nebo respektive na bankovní unii, a všechny ty peníze se budou přelévat tak, jak se bude říkat. Bankovní unie má tyto čtyři principy. Jednota bankovní regulace, jednotný bankovní dohled, jednotné řešení bankovních problémů a jednotný systém pojištění vkladu. Dávejte pozor, co to znamená. Jednota bankovní regulace, tím se zabývat nebudu. Vznikly tři orgány a tyto jsou určeny pro vydávání technických standardů, metodik a tak dále, které mají platit ve všech zemích Evropské unie. Zajišťují jednotnou aplikaci přijatých pravidel a tak dále. Horší je druhá věc. Jednotný bankovní dohled, ten už je zajímavý. Odpovědnost za výkon jednotného dohledu v celém bankovním systému eurozóny má Evropská centrální banka, která přímo dozoruje všechny banky s hodnotou aktiv převyšujících 30 miliard eur nebo dosahujících alespoň 20% HDP domácí ekonomiky. Přátelé, ECB řídí přímo nebo dozoruje přímo 120 bank. U nás to není žádná, ale spořitelna patří pod Erste, to tam je. Komerční banka patří pod Societe Generale, to tam je. Ano, prosím vás, Československá obchodní banka patří pod KBC belgickou, ta tam je. A bývalá Živnobanka nebo UniCredit Bank tam patří taky, ano. Takže matky tam patří. Dohled nad ostatními bankami sice dělají dohledové orgány jednotlivých států, ale když je problém, tak ECB může klidně převzít tady toto řízení. Spadají sem všechny země eurozóny. A řízením dohledových aktivit je pověřen tedy výbor, složený se zástupců participujících zemí a rada guvernérů ECB. To je důležité. A teď, jak se mají ty problémy řešit? A toto vám nikdy nikdo neřekne. Jednotný mechanismus sjednocuje národní přístupy, přičemž harmonizace pravidel se týká pravomocí národních orgánů, nástrojů krizového řízení a organizování finanční pomoci. To znamená, všechno tohle je pod jednou centrálou. Má se prosazovat princip své pomoci bail-in. Prosím vás, dřív byl bail-out, když banka zkrachovala, tak se to nějak zalepilo a jelo se dál. Dneska, prosím vás, pozor, pamatujte si, jestli se vás někdo zeptá, jestli váš vklad v bance, jestli ty peníze patří vám, ty peníze nepatří vám, vy jste pouze té bance poskytli úvěr. To znamená, má se prosazovat princip bail-in za účelem pouze nezbytného zapojování veřejných zdrojů do restrukturalizace bank. Přednostně mají náklady na ozdravení bank nes akcionáři a věřitelé odpisem pohledávek či jejich přeměnou na bezcenné akcie, de facto, když to řeknu. A zapojování věřitelů do ztrát má podléhat hierarchickému pořadí, jež zaručuje ochranu pojištěných vkladů či vkladů malých a středních podniků. Tu ochranu pojištěných vkladů, pamatujte si, dneska máte v bance jeden člověk u jedné banky pojištěno, tedy dá se říci, váš vklad do 100 000 eur, to znamená asi 2,5 milionu, když to řeknu obecně. Druhá věc je tady, když to máte u druhé banky, to pojištění je taky. Další věc je ovšem ta, zákony lze měnit, když je zlé prakticky přes noc, takže prosím vás na to pozor. A tak budou chránit ty malé a střední podniky, to mi jaksi nejde do hlavy. Z přípěvku bank vybíraných členských zeměmi se vytvoří nějaký fond. Ano, jen bude nejdříve sestávat z národních segmentů, budou dále postupně zvyšovat svoji vzájemnost, čili oslabovat vazbu mezi národním původem příspěvku a sídlem ozdravované banky. Takže se to naháže do jednoho pytle a pak se zalepí třeba italská, španělská, řecká banka, protože se tak rozhodlo centrálně. Fond je jištěn veřejnými zdroji a tak dále. Má se pomoct i ten druhý fond, to SM.
a veškeré zapojení veřejných zdrojů to má být z příspěvku bank. Takže prosím vás pěkně, toto je druhý fond, které budou ty dva fondy spolupracovat. A výbor pro řešení bankovních problémů identifikuje ohrožené banky a rozhoduje o řešení a použití peněz. Takže prosím vás pěkně, zase o tom někdo bude rozhodovat z centra. Ten systém, jednotný systém pojištění vkladů, ten má také 4 body, všechno společně. Hlavně ten ještě nefunguje, ten teprve by se měl připravit údajně. A všimněte si hlavně toho bodu číslo 4, dobrovolného zapůjčování prostředků mezi národními systémy pojištění vkladů. Takže z našeho systému pojištění vkladů se zaplatí třeba nějaké vklady z krachlé řecké banky. A já jsem zvědavý, co to je dobrovolné zapůjčování. Vzpomínám na Juraje Karpiše, který tady byl loni. Projekt Eura řekl funguje jako košík z hnilých jablek, do kterého vložíme jedno jablko zdravé a doufáme, že se zbavíme jiní lobby. Až my vstoupíme do eurozóny jako to zdravé jabko, tak ne, že se eurozóna uzdraví, ale my zhníjeme společně s tím, co už zhnilo předtím. Ano, to je to, co tvrdím já. Co znamená bankovní unie v praxi? Je to obrovský morální hazard, protože motivuje problémové banky k tomu, aby o cizí peníze požádali co nejdříve. Pokud by to nestihli, budou muset sami platit těm bankám, které o pomoc požádali před nimi. Margaret Thatcher řekla, problémem socialismu je, že vám nakonec dojdou peníze jiných. A když to tam promítnete, tu její myšlenku. Takže bankovní unie je na tom podobně. Nejprve přinese vládám a bankám klid, ale potom i dříve či později dojdou peníze, jež může přerozdělovat. To následně vyvolá její zhroucení, čímž za sebou zanechá totálně zdecimovaný bankovní sektor. Já jsem vymyslel tento postulát. Tvrdím, že zavedení Evropského záchranného mechanismu je předzvěstí konce eurozóny. Pozor, říkám eurozóny, neřekl jsem Evropské unie. Násilné přerozdělování peněz mezi jednotlivými státy totiž způsobí takovou nevoli evropských národů, že se stávající systém Evropské unie stane neudržitelným. Něco se bude muset změnit. A velice zlé je na tom též i to, že vzhledem k velikosti a ekonomickému významu EU může její kolaps ohrozit celý svět. Publikované vyjádření předsedy Evropské komise. Juncker řekl kdysi, že nemůže být žádné demokratické volby proti evropským smlouvám. Kde to v tomto máte tržní princip? Kde v tomto máte dobrovolnou spolupráci na tržním principu jednotlivých národů? Proti tomu stavím názor Eugena Bembaverka, významného rakouského klasika, kterého snad všichni znáte. Ten kdysi dávno řekl, že žádná politická moc nedokáže trvale zbavit platnosti ekonomické zákony. Tím si můžete být celkem jistí, neboť finanční dějiny lidstva nám nabízejí stovky důkazů. A k tomu řekl ještě Ludwig Erhard, bývalý ministr hospodářství a spolkový kancléř, veškerá snaha a úsilí zaměřené na plnou zaměstnanost, konjunkturu a kontinuitu růstu hospodářství budou ovšem korunovány úspěchem potud, pokud nebude hospodářská soutěž manipulována umělými nebo právními předpisy, které budou stát v cestě nebo ji nakonec úplně znemožní. To euro, to je to neštěstí a on moc dobře ví, o čem hovoří. Ano? A jdeme dál. Václav Klaus, to jsem vám ukazoval loni, řekl tento citát, že euro je ve slepé uličce, ale bude přežívat léta. Politici Evropské unie jsou ve slepé uličce a zkouší touto cestou dál, že se blížíme k zániku demokracie a národního státu. Podívejte se na ten záchranný systém eurozóny. A Miloš Zeman proti tomu, proti Junckerovi, stavím tento jeho citát, tento národ si zaslouží, aby si vládl sám a aby mu nikdo, opakuji, nikdo z vnějšku nediktoval, co má a co nemá dělat. Já jsem tady toto nechci komentovat. Já chci jenom ukázat, že v tomto případě boj o jednotnou evropskou měnu je také bojem o jiné další související atributy, co znamená o to, jestli tady budou jednotlivé státy, jestli tady budou jednotlivé národy, nebo tady bude jednotný evropský lid a tak dále. Ale to už není téma, na které jsem odborník a nechce se mi o tom hovořit. Čtvrté dílčí téma. Kdy vznikne příští krize, jak bude probíhat a nespůsobí nakonec kolaps eura, takže teď pozor. Otmar Issing po třetí. Euro stojí před kolapsem, bylo zrazeno politiky. Realisticky se budeme trmácet od jedné krize ke druhé, což nemůže jít do nekonečna. Evropská komise se vzdala jakýkoliv snahy prosazovat smysluplným způsobem pravidla. Tento morální hazard je ohromující. Já teď se budu věnovat tady tomu, těm možným důsledkům růstu úrokových sazeb. Já jsem vám ukázal, že úrokové sazby jsou uměle sraženy. Jsou sraženy, prosím vás, pěkně na nulu. Když Alan Greenspan v Americe srazil úrokové sazby po roce
2000 na 1%, tak prosím vás, nechal to tam 1,5 roku a potom, když Bernanke ty sazby zvedl asi o 4,5%, tak začala ta velká krize. My momentálně se zadlužujeme nízkými úrokovými sazbami, se všichni zadlužují, státy se zadlužují, podniky se zadlužují, domácnosti se zadlužují, všichni se zadlužují. Ale prosím vás, až se zvednou úrokové sazby, tak nás to zničí. Když se na to podíváte, vidím 4 možné důležité body. Prasknutí bubliny na akciových trzích, vysvětlím. Vznik další hypoteční krize, vysvětlím. Kolaps na trzích dluhových instrumentů, to vemu obšírněji. A potom ještě to dorazí kolaps na trzích finančních derivátů. A potom tyto body vysvětlím a ono to způsobí bankroty bank a dalších finančních institucí, bankroty obcí, měst i státu a vznik globální hospodářské krize. Takže teď pozor. Pavel Kysilka, guvernér ČNB, řekl, příští ekonomická krize bude mnohem hlubší. Výbušninu máme, ale roznětka překvapí. Přílišný optimismus a sázka na to, že další ekonomické krizi můžeme jednoduše zabránit, se stanou naším kámenem úrazu. Budou totiž jedním z důvodů, proč tato krize bude ještě hlubší než ta z roku 2008. Opatření, která tu máme, krizi nezabrání. Ta jsou kontraproduktivní a hloupá a nezapadají do sebe. Kysilka má roznětku, já mám černé labutě a je to stejné. Když se podíváme na ty akcie, prosím vás pěkně, teď pozor. Říká se, že akcie jsou příliš vysoko. Když se podíváte, prosím pěkně, na Ameriku, Standard Poor's 500 ukazuje, toto je ten vrchol, který byl, prosím vás, pěkně před tím propadem v roce 2008. Amerika vyrostla nahoru asi o 60%. Evropa je ještě o 23% níž, ano, takže tady by to nevypadalo, že to krachne. Ale pozor na to. Když se podívám na ten bod, který byl nejnižší, to znamená, ta už Amerika vyrostla o 140% a Evropa o 25%. Evropa tak drahá není. Ale dejte jeden strašně veliký pozor. Ty cenné papíry v Americe, jak jsem vám říkal, minule rostou tím, že se podniky zadlužují. Podniky, prosím vás, pěkně ty, z těch peněz, které si půjčili ty akcie svoje vlastní, vztahují z oběhu, tím větší zisk a větší zisky a větší hospodářský výsledek připadá na ty stávající akcie a kurzy rostou. Akcie nakupovaly centrální banky, akcie nakupovaly obchodní banky, akcie nakupují všichni ostatní. A nezapomeňte jednu věc, že Evropané hrozně moc investují do amerických cenných papírů, co znamená, ten kolaps může velice rychle přijít, protože například naše fondy, evropské fondy, investují do amerických akcí, do amerických burzovních indexů a tak dále. A když se zvednou úrokové sazby, tak všichni, co víte trošku finanční matematiku, víte, že by měli samozřejmě tím pádem akcie spadnout. Podniky to budou mít horší, protože jsou všechny zadlužené a při těch variabilních úrokových sazbách, které mají, to tak bude. Toto je cenový vývoj nemovitostí ve vybraných státech. Prosím vás pěkně, u mě na stolku, jak prodávám knížky vám, tam mám, prosím vás pěkně, pro vás některé materiály a jsou tam také tyto adresy, ze kterých jsem čerpal. Kdyby si náhodou na to chtěl někdo podívat, tak ať si ten papírek vezme a podívá se doma. Chci upozornit tady na tuto věc. Všimněte si, toto byl ten propad v roce 2009. Německo vylezlo asi o 30%, Velká Británie nic moc, Spojené státy, Francie vůbec ne, Itálie a Španělsko mají propad. Takže si řekneme, nám nehrozí hypoteční krize, pozor. V České republice trošku ano, ale centrální banka to hlídá. Ano, bude zvyšovat úrokové sazby. A největší problém je v Kanadě. Ale to je vedlejší, to není hlavní. Hlavní je něco jiného. Hlavní je to, že všichni jsou teď momentálně zadluženi. Ty domácnosti, které si vzali hypoteční úvěry, jsou šíleným způsobem zadluženy. Prosím vás pěkně, ty hypoteční úvěry nejsou po celou dobu fixně úročeny, jsou variabilně úročeny. Buď je tam fixing na nějaké roky a potom se to mění na variabilní úročení, anebo se to obnovuje třeba po 5-10 letech a tak dále. Co znamená, ti všichni si berou dneska hypoteční úvěry, aby si zajistili bydlení, protože úrokové sazby jsou nízké, ale ty úrokové sazby vyletí nahoru. Tak to dopadne strašně moc špatně. A až ty úrokové sazby vyletí nahoru, tak se taky zhroutí z části průmysl, spousta lidí bude nezaměstnaných a nikdo ty hypoteční úvěry nebude schopen splácet. Potom se stane, že i v České republice můžou ty, samozřejmě, jak si říká, vzniknout insolvence u těch domácností. A druhá věc je ta, že nebudou spláceny, budou zabavovány, bude přebytek a ono to může spadnout. Ale to může spadnout i v těch zemích, třeba jak je Francie, Itálie, ve Spojených státech amerických, ve Velké Británii a podobně. Takže ten hypoteční trh na těch úrokových sazbách, které se, jak si říká, vzrostou, bude taky velký problém. A teď přecházím k tomu zlatému hřebu dnešního večera. Koho jsem nevyděsil dodnes, tak ho vyděsím teď.
Když se podíváte, prosím vás, pěkně na ten první vzoreček, toto je vzoreček složeného úročení a toto je, když to otočím akorát do toho RD, to je takzvané diskontování a tady započítám vám vedle bezrizikové tržní úrokové míry i požadovanou prémii za rizikovost a likviditu. Vy, co to znáte, je to pro vás malina, vy, co to neznáte, nad tím nepřemýšlejte, ale je to tak, se to celosvětově oceňuje. Já mám tady, prosím vás, pěkně desetiletou obligací diskontovanou, co znamená obligaci, kterou za 10 let dostanete 1000 eur, tak i dneska při 1% úročení koupíte za 905 eur. Kdyby se to úročení ovšem zvedlo, prosím vás, pěkně, ano, na 5%, tak já chci, prosím vás, upozornit, že tady to naskočí a tím pádem ta obligace, její vnitřní hodnota klesne na 614, tedy o třetinu. A kdyby se zvedly tady úrokové sazby, včetně té prémie za rizikovost a likviditu na 10%, to je tady, tak vám to spadne o další třetinu. Co znamená, že se najednou ty cenné papíry, které jsou v oběhu, jejich hodnota se, prosím vás, pěkně sníží. A když se ta hodnota sníží, co se stane? Když ty obligace mají, prosím vás, pěkně ve svých portfoliích komerční banky, komerční banky tím přijdou o likviditu, mají to pojišťovny, pojišťovny přijdou o likviditu, mají to penzijní fondy, to se zhroutí, přijdou o likviditu. Pokud to budou veřejné, státní nebo veřejné dluhopisy, tak se ještě může stát, že oni to budou držet až do konce. Ale zase tím pádem, i když to budou držet až do konce, tak jsou, prosím vás, pěkně znevýhodnění tím, že drží mizerně úročené obligace, protože nové obligace budou muset být více úročeny. Ten stát, ano, obce, města a tak dále, aby zaplatili ty staré obligace, budou muset vydávat nové. Co znamená, oni budou, prosím vás, pěkně samozřejmě muset platit vyšší úrok. Ono to půjde postupně, ale postupně to bude narůstat. Co znamená, že ty dluhy se stanou stále, ten obsluha dluhu se stane stále náročnější a náročnější a náročnější. A ono to nelze jít, prosím vás, pěkně, jak se říká, do nekonečna. Já chci upozornit, že potom, že se také samozřejmě může stát, že nezapomeňte, že svět je celý propojený, že třeba přijde černá labuť z Ameriky, spadne tam akciový trh a prosím vás, pěkně najednou ty penzijní, ty fondy přijdou o peníze a tak dále. A když to vezmete dohromady, tak nakonec to přijde, prosím vás, pěkně samozřejmě na trh derivátů. Akcií je momentálně v oběhu, odhaduje se ve světě za 80 bilionů dolarů, což je asi světový HDP. Pokud se týká dluhopisů, tak se hovoří o tom, že to je za 200 až 300 bilionů dolarů. A těch derivátů, prosím vás, pěkně, těch je asi za 1 biliardu dolarů neboli 1000 bilionů dolarů. To je neskutečný. Já chci upozornit, že ty deriváty, včetně strukturovaných produktů, vys moje kniha, kapitola 7, kapitola 9, prosím vás pěkně, ty nejsou v rozvahách, ty jsou v podrozvaze. Když se finanční derivát uzavře, nebo respektivně smlouva, oba dva jsou na tom dobře, oba dva jsou rovno, ale tím pádem oba dva jsou stejně výhodní, kdo to uzavřeli. Ale potom, když to podkladové aktivum, a těmi podkladovými aktivy jsou většinou americké akcie, americké burzovní indexy, dluhopisy, hypotéky a tak dále, když to začne padat, tak se vám zhroutí ty finanční deriváty. My jsme jako kluci, když si hráli s kartama tu hru, říkali jsme jim slušně záchod. Co znamená, to byla ta hra, kdy jsme postavili tu pyramidu z těch karet, pak jsme ty kartičky vytahovali a komu to spadlo, ten prohrál. A s těmi finančními deriváty je to úplně to stejné. Jakmile se vám zhroutí jedna instituce, třeba Deutsche Bank, tak tím pádem se, prosím vás, pěkně, Deutsche Bank má takovou expozici derivátu, že to dělá šestiletý HDP celé Evropské unie. Tím pádem se složí jako domino úplně prakticky celý bankovní, jak se říká, sektor, protože jedna banka dluží druhé bance. A nezapomeňte ještě, když se, prosím vás, stane kreditní událost, ty deriváty obsahují také, dá se říct, jsou kreditní deriváty. Oni jsou deriváty, které se aktivují vznikem kreditní události. A nezapomeňte také, že státy ještě ručí i úvěry a různé jiné obchody, jak se říká, závazkové úvěry. Co znamená, když se tyhle, jak se říká, emitenti dostanou do problémů a nesplácejí, tak stát to musí zaplatit. Takže tím pádem ty dluhy těch států a takhle se dále ještě zvýší. Toto už nikdo nezachrání absolutně žádným jiným způsobem. Tolik peněz se už nedá natisknout a to bude ten konec, který nám hrozí. A teď prosím vás, pěkně už přecházím k tomu závěru. Co bude dál, jak se chránit, budu už za chvílečku končit. Takže prosím vás, já jsem si sformuloval několik svých názorů, ale pak jsem si řekl jednu věc. Víte,
Ono je taky, jak říkal pan moderátor před volbama, budou do mě všichni vrtat, že jsem něco špatného řekl a kdesi cosi, tak jsem se na to vykašlal a našel jsem úžasný, úžasný článek o názorech velkého, jednoho z největších finančníků na světě, Alana Greenspana, dlouholetého šéfa Fedu, ano, a já chci upozornit, ten chlap má úplně stejné názory jako já. Takže toto, i když vím, že jsem k tomu dospěl, tak to neříkám já, říká to Alan Greenspan a podívejte se na to. Euro je na pokraji kolapsu, to víme všichni. Je čas, aby ECB odhalila stav ekonomiky. Prosím vás pěkně, ten stav ekonomiky není odhalen, ten stav ekonomiky je daleko, daleko horší, jaksi, než se o tom, jak se říká, hovoří. Ano, my ekonomové to víme, Alan Greenspan to také ví. Euro je sužované skandálem za skandálem, to je pravda. Téměř 19 zemí, které převzali tuto měnu, čelí bezprecedentním dluhům, to je taky pravda. A potom ve velkých problémech je Deutsche Bank, to jsem vám vysvětlil, Greenspan to taky vidí. Severní Evropa financovala deficity Jižní Evropy, což nemůže pokračovat do nekonečna. Eurozóna nefunguje. Investoři nedůvěřují bankovnímu systému. Brexit téměř jistě spustí kolaps, i když Británie nepřevzala euro. Ale EU je na Británii závislá. Lidé ve velkém nakupují zlato, protože důvěra v jednotnou měnu se ztrácí a je na otázku času, kdy euro skolabuje. Prosím vás, tady, aby bylo řečeno, že ECB, aby odhalila stav ekonomiky a že to nefunguje, to platí ještě o jedné věci. Nemyslete si, že ti Němci jsou na tom tak výborně. Vůbec na tom nejsou dobře. Němci sice samozřejmě papírově vydělávají, protože marka, respektivně kdyby měli marku, tak marka by posílila, tím pádem by oni ztratili konkurenční výhodu. Toto se nestalo, to znamená ta měna je jednotná, takže tím pádem Němci mají obrovské přebytky obchodní bilance, ale na druhé straně. Oni musí nejvíce ve Řecku, Itálii, Španělsku půjčit a potom to tam můžou dodat. A oni jim neplatí. A když vezmu target, neboli bankovně, neboli platební systém Evropské unie, tam už, prosím vás, pěkně jsou 100 miliardy eur, které vlastně nedošlo na účty řeckých podniků, což znamená, že přes ten platební systém dochází k tomu, že se, jak se říká, morálka platební zhoršuje a oni nejsou Němci schopni ty peníze z té Itálie dostat. A kdyby, prosím vás, pěkně, jak se říká, ovšem Itálie zkrachovala, no tak jsem vám ukázal to SM, ukázal jsem vám bankovní unii, tak by to Němci stejně museli všechno zaplatit, protože nikdo jiný to nezaplatí. A já si myslím, že právě k tomuto prostě nemůže dojít. Stiglitz, nositel Nobelovy ceny, řekl moudrou větu. Euro se označuje za špatné manželství, jež zahrnuje dva lidi, kteří nikdy neměli být spojeni a činili sliby, které jsou údajně nerozlučné. Euro je složitější. Je to svazek 19 významně odlišných zemí, které se sdružily. Má být toto manželství zachráněno? Náklady na likvidaci mohou být velmi vysoké, ale náklady na pobyt spolu mohou být ještě vyšší. Já jsem to zdefinoval takto. Euro je neštěstím Evropské unie. Je to tím, že se jeho prostřednictvím finanční problémy jednotlivých států šíří do všech evropských zemí a malé problémy, které jsou normálně řešitelné, se stávají monstrózním a neřešitelným problémem celého evropského ekonomického společenství. Prosím vás pěkně, kdyby zkrachovalo Řecko a mělo drachmu, tak zkrachuje Řecko a ono se s tím něco udělá. Kdyby zkrachoval Kypr, tak se toho taky tolik nestalo. Ale že si tyto problémy se prostě, jak se říká, akumulují, až zkrachuje eurozóna, tak bude strašně zle. Pokud jsme mimo, tak nás to silně zasáhne, ale pokud budeme uvnitř, tak nás to zničí stejně jako ty státy té eurozóny. Minule jsem vám na závěr řekl ten první část tady o těch Židech. Nyní jsem přidal novou modifikaci, která zní, kolik máte nedůvěry v současný systém, takový podíl investic byste měli mít ve zlatě. Dál chci říct, toto jsou ty mé dvě knížky, které vám nabízím. Modrá je Bible finančního trhu, mám ji pro vás za 700, normálně stojí 890, doporučená cena. Tam to je pro finanční poradce, pro vás, pro fajnšmekry. No a co se týká té malé, té červené knížky, to je pro mé studenty, je to za 250 korun pro vás, je to s programem na generování testů. Vidíte, že se starám o výchovu mladé generace, dělám, co můžu
a myslím si, že to je snad jediné, co můžu tady pro zlepšení situace udělat. Chtěl bych totiž říci asi tolik, pokud nebudete tady těmto základním věcem rozumět, tak nejste schopni spravovat svůj majetek a potom si přečtete tu mou upoutávku, kterou jsem řekl o tom optimistovi a pesimistovi, když jsem vás zval na dnešní Vyšehradské fórum. Toto je ten můj citát, který jsem vám řekl loni. Jde o krizi zapříčiněnou úpadkem morálky lidské společnosti, protože si pamatujte vždycky, že peníze jsou pro většinu lidí a hlavně těch nejvýš postavených vždycky až na tom prvním místě. Budu končit. Chtěl jsem to zakončit nějakým způsobem a já jsem si říkal, já vždycky říkám o té morálce, oni mě nebudou věřit. Přečtu vám historický citát Tomáše Bati. Příčinou krize je morální bída. To, čemu jsme zvykli říkat hospodářská krize, je jen jiné jméno pro mravní bídu, jež je příčinou a následkem hospodářského úpadku. Mnoho lidí se domnívá, že hospodářský úpadek lze sanovat penězi. Hrozím se důsledku tohoto omylu. V postavení, v němž se nacházíme, nepotřebujeme žádných geniálních obratů a kombinací. Potřebujeme mravní stanoviska k lidem, k práci, k veřejnému majetku. Je třeba nepodporovat bankrotáře, nedělat dluhy, nevyhazovat hodnoty za nic, nevydírat pracující, ale dělat to, co nás pozvedlo z poválečné bídy, pracovat a šetřit. A učinit práci a šetření výnosnější, žádostnější a čestnější než lenošení a mrhání. Je třeba překonat krizi důvěry. Technickými, respektive finančními nebo úvěrovými zásahy ji však překonat nelze. Důvěra je věc osobní a lze ji obnovit jen mravním hlediskem a osobním příkladem. Baťa to řekl po válce a je to nádherný citát, který jsem narazil. A teď ještě poslední, co ještě řeknu, je část prohlášení pana prezidenta Václava Klause před naším vstupem do Evropské unie. Je to k zamyšlení. Je to výňatek z jeho širšího kontextu. Udělejme vše proto, abychom se v Evropské unii nestratili, aby unikátní tisícileté dílo našich předků nebylo rozmělněno a postráceno. Zda mu tomu tak bude, záleží na každém z nás. Vážené dámy, vážení pánové, pomalu stárnu a také nevím, jestli už tady před vámi třeba nestojím naposled a tak dále, to ukáže budoucnost. V každém případě jsem se snažil najít něco originálního, jak se s vámi rozloučit. Tak jsem hledal a hledal, přemýšlel a přemýšlel a potom jsem si řekl, že než vymyslet nějakou blbost a zhodit se před vámi, to nepřipadá v úvahu. Tak jsem hledal a našel jsem to. Našel jsem jeden song nebo jednu část, to, co zpívají v anglické hymně. Tam je napsáno God save the Queen, Bože, ochraňuj královnu. A tak mě napadlo, že vlastně dnešní Vyšehradské fórum zakončím tím, Bože, ochraňuj naši krásnou vlast a náš český národ. Děkuji. Děkuji. Děkuji vám, přátelé. Moc děkuji.